Již 1. ledna 2011 při svém novoročním projevu Benedikt XVI. Pozval věřící na 25. výročí setkání v Assisi slovy, abychom si připomněli velké historické gesto mého předchůdce a slavnostně obnovili závazek věřících všech náboženství žít vlastní náboženskou víru jako službu míru. Ptáme se, jaký je vlastně účel těchto setkání? Toto takzvané velké historické gesto je totální zradou křesťanství. Proč? Jedná se o synkretistická setkání, která mají za cíl vnést ducha Assisi do řad kléru i mezi věřící a vytýčit cestu apostaze, po níž půjdou oklamané duše do věčné záhuby. Hlavním motem těchto New Age setkání jsou levné fráze typu: všichni máme stejného Boha, všichni budou spaseni, každý ve svém náboženství. Toto je však hereze maxima. Duch Assisi podává pohanství jako alternativní cestu ke spáse. Pak ale Kristus zbytečně zemřel na kříži a Bůh je degradován na úroveň démonů. Tuto strašnou zradu vnesl do církve Jan Pavel II. V roce 1986. On sám byl hlavním inspirátorem a režisérem prvního setkání. Do Assisi pozval představitele falešných náboženství. Buddhisty, hinduisty, animisty, muslimy, šintoisty, zoroastristy, indiány, šamany. A s každým z nich se vřele přivítal. Papež nechal sejmout všechny kříže a ty, které se sejmout nedali, alespoň zahalit. Pak dal pohanům k dispozici křesťanské chrámy. Zde prováděli své obřady, při nichž vyvolávali démony. Například buddhisté mantrovali v chrámu svatého Petra v Assisi. Na svatostánek postavili modlu Buddhy. Takzvané modlitby zde probíhaly i společně. Jan Pavel II. Sugestivně tvrdil herezi, že máme z pohany jednoho otce, a proto setkání završil modlitbou Otčenáš. Tato synkretistická setkání se pak každoročně opakovala v různých městech. Jan Pavel II. Potvrzoval své synkretistické gesto z Assisi i při mnoha jiných příležitostech. On sám byl znovu osobně přítomen na setkání v Assisi v roce 2002. Co říká písmo svaté na Assisi? Co pohané obětují? Obětují démonům a ne Bohu. Nechci, abyste vešli ve společenství s démony. Nemůžete pít kalich páně a kalich démonu. Nemůžete mít účast na stolu páně a na stolu démonu. Gesto v Assisi protiřečí písmu svatému, duchu evangelia i celé tradici apoštolů, církevních otců, mučedníků a svatých. Na Jana Pavla II. Se vztahují slova písma. Každého, kdo činí tyto věci, má Hospodin v nenávisti. Papež svým gestem v Assisi postavil křesťanskou víru na úroveň pohanských náboženství, vytýčil v církvi linii apostaze od Krista a jeho evangelia a otevřel celou církev prokletí. Jak se projevilo toto prokletí v katolické církvi? Za pontifikátu Jana Pavla II. Došlo k masové apostazi. Tento odpad způsobilo rozšíření herezí historicko-kritické teologie na teologických fakultách a takzvaná úcta k jiným náboženstvím. Následkem toho došlo ke ztrátě víry a morálky, což se nejvíce projevilo mezi klérem. Viditelným projevem strašné apostaze zaštítěné autoritou Jana Pavla II. Byla homosexualita a pedofilie. Je hanbou pro celou katolickou církev, že těchto ohavností na maličkých se dopouštěly duchovní osoby. Šokujícím však je, že na tyto spáchané zločiny nejvyšší církevní představitelé mlčeli, viníky netrestali a naopak jejich zločiny přikrývali. Například zakladatel legionářů Kristových Marcial Maciel po několik desetiletí zneužíval mladé seminaristy. Jan Pavel II. Tento řád podporoval a on i jeho poradci po léta ignorovali důkazy o jeho zločinech.
Jedním z celosvětových skandálů jsou pedofilní zločiny v bostonské arcidiecézi, k jejichž odhalení došlo v lednu 2002. Například kněz John Geoghegan pohlavně zneužil více než 100 chlapců. Největší šok přineslo zjištění, že o tom církevní představitelé věděli. Církev tajně vyplatila 1,3 miliardy dolarů, aby přiměla oběti mlčet. Jan Pavel II. Byl ovšem podrobně informován. Byl zodpovědný za bezpráví a zločiny, které byly páchány na nevinných dětech. Způsobil bolestné pohoršení věřícím i nevěřícím. 13. září 2011 agentura Reuters oznámila, že oběti sexuálního násilí, jimiž se staly děti, podali na nejvýš postavené osoby v katolické církvi žalobu k Mezinárodnímu trestnímu soudu v Hágu. Jde o Benedikta XVI., bývalého prefekta Kongregace pro nauku víry, dále o bývalého státního sekretáře kardinála Sodana, kardinála Bertone a kardinála Levadu. K soudu byla podána 80-stránková žaloba spolu s 20 tisíci stranami důkazů o zločinech zneužívání dětí, za něž nese plnou zodpovědnost vedení církve. Hlavní viník však mezi obžalovanými chybí, neboť místo postavení před soud byl 1. května 2011 beatifikován. Jsme svědky absurdní situace. Jan Pavel II. Byl prohlášen za blahoslaveného a ti, kteří vykonávali jeho rozkazy a řídili se takzvaným papežským tajemstvím, jsou obviněni ze zločinu proti lidskosti a čeká je soud. Tím, že Benedikt XVI. Beatifikoval Jana Pavla II., postavil ducha zrady, ducha Assisi na oltář církve. Vyhnal z ní ducha svatého a uvrhl na celou církev prokletí. Všichni kněží, kteří po falešné beatifikaci tvoří s papežem a apostatou duchovní jednotu, neslouží už svatou liturgii platně, ani neudělují platně svaté svátosti. Už papež Pavel IV. Svou bulou vyhlásil za neplatné a neúčinné všechny úkony apostatické hierarchie a vyjádřil, že pokud se papež dopustí hereze, přestává být papežem. Bůh odňal od současné oficiální církve ustavičnou oběť. V tomto stavu apostaze, místo toho, aby církev konala pokání, Benedikt XVI. Zve všechny do asijského Babylonu. Zde spolu s různými představiteli pohanských náboženství chce oslavit 25 let památky ducha Assisi a jeho vlády. Na oficiální církvi, v jejímž čele stojí Benedikt XVI., spočívá za veřejnou zradu Krista a jeho evangelia Boží prokletí. Cílem setkání v Assisi je, aby takzvaná logika Assisi byla považována za novou katolickou tradici. Fráze o míru, odpuštění, toleranci a jednotě jsou jen maskou k zavádění ducha New Age prostřednictvím odpadlické hierarchie. O globalizaci náboženství pod taktovkou New Age svědčí i klip, který slouží jako pozvánka na setkání do Assisi. Zde zpívá františkán s Židem o tom, že Allah je jejich společným Bohem. Je vidět, že oba se po vzoru Assisi nadšeně zřekli víry v jediného pravého Boha a stali se jinověrci. Jiným klipem v duchu Assisi je vystoupení skupiny Květiny. V jejich písni se u mikrofonu střídají příslušníci různých pohanských náboženství. Buddhisté recitují mantry. Židé čtou Šema Izrael, což je v této situaci přímým výsměchem Bohu.
Shema Yisrael, Hashem Elokeinu, Hashem Echad. Tuto rouhačskou píseň zakončují seminaristé slovy Sláva Otci i Synu i Duchu Svatému. Předehrou k Asízi bylo takzvané mírové setkání v Mnichově, které se konalo ve dnech 11. až 13. září. Zúčastnili se ho i představitelé pohanských náboženství. Benedikt XVI. Se ve svém dopise z 1. září 2011 vyjádřil, že je šťasten, že toto setkání se uskuteční právě v Mnichově, v jeho bývalé arcidiecézi. Zároveň připomenul souvislost s 25. jubilem, které má vyvrcholit za několik dní v Asízi. Setkání v Mnichově a Asízi jsou dalším veřejným projevem zrady Krista a jeho evangelie. Boží slovo říká, nedejte se zapřáhnout do cizího jha spolu s nevěřícími. Jaké je společenství světla s temnotou? A my dodáváme, jaké modlitební setkání s pohany v Asízi? Takzvané modlitby za mír jsou ve skutečnosti modlářskými obřady, o nichž Bůh říká: nedopouštějte se té ohavnosti, kterou nenávidím. Bůh ve svém slově nazývá modlářství pohanů ohavností. Proto žádný křesťan, který miluje Boha, nemůže být účasten synkretistických setkání. Setkání v Asízi 2011 je jubilejní zradou Krista a jeho přikázání. Přítomní budou opět nejvyšší církevní představitelé. Jejich souhlas, anebo dokonce účast na této antikristovské akci, je dalším důkazem jejich apostaze od Krista a evangelia. Apostatická hierarchie v čele s Benediktem XVI. Se stala příčinou prokletí pro národy. Benedikt XVI. Beatifikací Jana Pavla II. Postavil na oltář církve apostatické učení i ducha antikrista a tím přijal roli Jidáše. Jak se chovala farizejská hierarchie k Jidášovi, tak se i dnes zachovala k Benediktovi. Pro katolíky, kteří chtějí zůstat věrni Bohu a jeho přikázáním, platí slova písma. Oddělte se od nich. Vyjděte z Babylonu.